jo. Jedno je jistý, Silvo. Nudit se tady rozhodně nebude. A ostatní cigary jsou kde? Padaj. Jo, jsou na to starý, na mě. My to jsou chudáci tyto lidé. Co by čuš zase? Hanbím se za nás. Tak vy byste chtěl být ředitelem naší společnosti? No, jak by se dalo, no. Dnes mi byla peněze v oltáři. To bude v pohodě. Mám to mám vymyslené. Níže máš vymyslené. Hej, ty debil! Ty co robíš? Co robíš, se tě pýtám? Domluvili jsme se, že z něj uděláme bílýho koně a ty jsi z něj udělal arabskýho plnokrevníka na kokainu! To vyčeru, že je v Lučenci. To ne. Šáni si to dovolím. To je šáni. Ahoj. Já jsem Bandy. Kto chce katona Kitty, musíme vrátit. Mám to pod kontrolou. Nemáš to pod kontrolou, vole, nemáš, vole. Ty je business, a tak. Vy tu robíte biznis? Vlastně. Podpísal si něco, co jsem nečítal. Jsme okamžitě vypadnout. Teraz? Hned, teraz. Ale já periodu. Pici, řekni, že jsem nic neudělal! Já ho neznám, neznám Pici, ho. Pici, jdeme na dvou. Jsem ho zabít rovnou, vole, ne! My budeme posraný! Humanisti, vole! Humanisti z Brna! Ani, že nebylo to. Myslel jsem skoro do Maroka.